Dobrý den, v tomto videu vás naučím, jak udělat obvaz celé ruky, kterému se také říká pacička. Tento obvaz se může použít ke krytí ran, dlaně nebo hřbetu ruky. V prvním kroku vedeme obvaz středem dlaně přes špičky prstů na hřbet ruky a k zápěstí. Zde si obvaz přichytíme palcem. Další otočky vedeme stejným způsobem. V dalším kroku se vrátíme zpět k zápěstí, kde otočky zpevníme tak, že uděláme otočku kolem celého zápěstí. Další otočku vedeme od zápěstí šikmo přes hřbet ruky ke špičce malíčku, odtud na dlaňovou část prstu k ukazováku, přejdeme přes něj a otočku vedeme ke kotníku malíčku. V dalším kroku vedeme obvaz přes dlaň nad palec a opět směřujeme k malíku. Takto uděláme i zbytek otoček. Pokud nám obinadlo nebo obvaz dojde, navážeme tak, že nový obvaz dáme pod ten stávající a ještě jednou ho zpevníme. Pokud už máme schovaný celý hřbet ruky i dlaň, poslední otočku uděláme opět kolem zápěstí a zde obvaz přichytíme tak, že ho buď to nastřihneme a přivážeme, nebo přilepíme náplastí, anebo touhletou sponkou. Nyní si celý postup zopakujeme. Děkuji za pozornost a přeji mnoho úspěchu a zručnosti při obvazování.